Jak by to dopadlo, kdyby se proti sobě utkali dva týmy, které jsou složeny z hráčů, kteří jsou sponzorováni značkama Nike a Adidas? Ahoj, já vás vítám u dalšího FIFA experimentu a přesně to si dneska zjistíme. Máme tady už oba dva týmy, když se podíváme na tým Nike, tak samozřejmě největší hvězda Cristiano Ronaldo. Oba dva týmy teda budou hrát na formaci 3-3-4, v útoku je vedle Ronalda taktéž ještě Robert Lewandowski, na levé straně je Mbappé, na pravé straně je Kane, zálohu tady tvoří De Bruyne, Kimmich a Luka Modrič, no a v obraně Marquinhos, Van Dijk, João Cancelo, no a v brance Courtois. Když se v rychlosti podíváme na lavičku, mají tady Alissona, Rubena Diaše, Davise, Bruna Fernandéše, Edena Hazarda, Viniciuse a Lautara Martinéze. Oproti ním bude stát tým Adidas, kde je samozřejmě největší hvězdou Lionel Messi. Vedle něj v útoku je Karim Benzema, na levé straně Heung-min Son, na pravé straně Salah. Zálohu tady tvoří Bernardo Silva, Kanté a Kroos. V obraně De Ligt, Alaba, Hakimi, v brance Neuer. Na lávce tady máme Ter Stegena, Sergio Ramose, Pogbu, Millera, Dybalu, Di Mariu a Joao Felixe. Takhle na první pohled mi přijde tým Nike trošičku lepší. I co se týče ratingu, tak je na tom lépe. Především ta obrana, ta možná bude hrát největší roli. Ale uvidíme, jak to bude vypadat v zápase. Už nám tady nastupují všichni hráči, jsou to opravdu ty top jména ze světového fotbalu a myslím si, že to bude velmi zajímavý zápas. Tohleto utkání mám nastavené jakožto finále Ligy mistrů, takže opravdu je o co hrát. No a máme už tady první doteky s míčem. Salah se skvěle uvolnil na lajně. Zatím ale nepřihrává, necentruje a to byla chyba, protože balon ztratil. Doufejme, že uvidíme nějaké ty góly. Opravdu ty týmy jsou strašně nařáchané. To jsou fakt jeden top hráč vedle druhého. Teď je tady u míče Lionel Messi. Přihrává na Benzemu. Benzema ale neví úplně co s tím. Hledá nějakou skulinku. Teď je tady Bernardo Silva. Navede si na pravačku a zkusí vystřelit. Krásná klíčka! Střela levou, ale už nebyla tak povedená. Ale Bernardo Silva to tam skvěle udělal. Potáhl si míč zpátky. Pak se mu tam udělala skulinka. Ale tahle ta střela, ta neměla šanci na úspěch. Courtois tak bude odkopávat balón. Snaží se najít Mbappého. Všechny ale míč přeletěl. Kanté. Na lajně se mu rozbíhá Son, dobrá přihrávka na Sona. Messi, ale nerozuměl si se Sonem a zbytečně tak ztrácí míč. Tým Adidas ale opět míč ukořistil. Zatím má mnohem více ze hry, drží ten balón na svých kopačkách, snaží se nějak kombinovat, teď tady teda Toni Kroos kličkuje mezi třema hráčema, nakonec teda z toho nějak vyvázl. Messi na Hakimiho, Hakimi si to tady háže okolo Van Dijka, přihrávka na Sona. Ten ale nepřešel přes Marquinhose. Nike většinou, když získá balón, tak tam zkusí dát nějaký takovýhle nákop za obranu. Kane teď prodloužil, ale nepřesně. Hakimi tady teď ještě bojuje a už je u míče opět tým Adidas, který spíš dává ty přihrávky po zemi. Messi na Benzemu. Teď je tady dobrá šance. Benzema nebyl faulován. To by byl nebezpečný přijímáček z dobrého prostoru. Krásná přihrávka, výborná sklepávačka na Messiho. Messi zkusil z dálky a Courtois vytáhl tuhletu střelu na zadní tyč. Tak toto byla pěkná, rychlá akce. Messi zahrává rožek do prostoru, ale kde byl i Cristiano Ronaldo. A ten tak pomohl tenhle ten rožek ubránit. Po těch 20 minutkách musím říct, že tým Adidas je opravdu na tom mnohem lépe. Teď je tady Messi, Bernardo Silva nedokázal zakončit, jeho střela byla zblokovaná. Ale opravdu dokážou zachytit ty balóny. Tým Nike opravdu jenom dává balony za obranu. Snaží se to tam poslat na Mbappého, na Lewandowského, ale zatím neúspěšně. Naopak Adidas více kombinuje a má mnohem více nebezpečnějších šancí. První nějaká větší kombinace týmu Nike. De Bruyne u míče. Má tady velké problémy a nedokázal se z toho nakonec vymotat. Kroos ho sice o míč obral, ale De Bruyne pak následně hned vybojoval. Pak ale nepřesná přihrávka a opět ztrácí. A toto je dobrá přihrávka do běhu, kde je Benzema, ale tohle si pohlídal Cancelo. Ale Benzema se nevzdal, zabojoval a má tady balón. Zkusí udělat kličku a nakonec z toho bude odkop. Tak Cancelo teď Benzemu skvěle uhlídal. Odkop od golmana, který propadl až úplně na druhou stranu. A těžit z toho teď může Bernardo Silva. Má tam skulinku, viděl tam Salaha, ten si skvěle míč pustil, ale Salah byl ubráněn Van Dijkem. Možná i lehké zatažení za dres, tam možná bylo, ale rozhodčí to pustil.
Teď tady Son někoho hledá. Našel Messi ho. Messi prochází, ale De Bruyne mu vystavil stopku. Ten okamžitě posouvá na Ronalda. Ten sklepává na Modriče. Van Dijk opět nákop za obranu. Tam je Mbappé. A toto nebude faul. Mbappé se tam složil víceméně sám. A Adidas tak ubránil tenhle ten nebezpečný nákop, který opravdu Nike zkouší velmi často. Kanté, Salah. Salah jde sám. Rozbíhá se mu tam Son, ale tady je Van Dijk. Opravdu totální zeď v té obraně. Kane. Zkusí tam opět nějaký balon za obranu. Na levé straně tam měl Mbappého, ale Kane to vyklíčkoval až úplně zpátky, až na Marquinhose. Dobrá přihrávka po lajně, tady je Salah. Uvidíme nějaký centr, krásné zaseknutí. Pomohl tam De Bruyne, ale nakonec se tam nedomluvili. A Adidas tak má stále šanci. Kroos se tady teď snaží přejít, to se mu nepodařilo. Kroos ale ještě vybojoval centr do vápna, do prostoru, kde nikdo nebyl. Tak zatím je to velice bojovné utkání, moc střel jsme neviděli, zatím mám pocit jenom jednu. Třeba to teď změní Salah. Ten prochází, střela, ale tu vychytal Courtois. Tak Salah to tady prošel krásně, naznačil, že půjde na pravačku, pak si to ale hodil na levou nohu a zakončil a Courtois musel do tohohle balonu sáhnout. Messiho centr, ale střela byla zblokovaná a Courtois si tak balón jednoduše zebral. Blíží se nám pomalu, ale jistě konec prvního poločasu. Adidas teď ještě vybojoval balón. Messi ale nepřešel přes Modriče. Uvidíme, zda ještě týmy něco vymyslí. Opravdu Adidas má zatím mnohem více šancí. Nike to zkouší přes ty nakopávané balóny a to se jim zatím vůbec, ale vůbec nevyplácí. Kimmich, De Bruyne, krásná kombinace, teď Lewandowski posouvá na Ronalda, ale ten byl ubráněn De Lichtem. 2 minutky nastavení, Bernardo Silva drží balón, možná už to bude hrát na jistotku. Tak možná ještě jeden útok, Benzema ne. Máme tady konec prvního poločasu, který nám teda žádný gól nepřinesl. Mnohem více ze hry má opravdu zatím tým Adidas, který se snaží mnohem více kombinovat. To jim taktéž vyneslo 5 střel, z toho ale pouze jedna mířila na branku. Tým Nike zatím jako hodně velké zklamání. Žádná střela, přihrávky taktéž nějak nic moc, takže uvidíme, jak to bude vypadat v druhém poločase. Rozehrává ho Cristiano Ronaldo a uvidíme, zda se Messi nebo Cristiano Ronaldo, dvě největší tváře těchto značek, prosadí a vstřelí nějaký ten gól. Teď je tady Ronaldo u míče, má na zádech Kantého, dokázal ho ale setřást, De Bruyne. Stále De Bruyne. Zkusil tam poslat centr, ale to asi nebyla ta nejlepší varianta. Byl tam v obležení dvou hráčů a centr byl tak zblokovaný. Teď je tady u míče Kanté, co vymyslí? Balón za obranu, ale tahle přihrávka nebyla dobře usměrněná. Benzema. Nepřesná přihrávka a teď pozor. Kane ukořistil, Kane jde dopředu. Bojuje teď tady s Benzemou, ale stále Harry Kane. Přihrává na Ronalda. Ten se snažil posouvat ještě doprava, ale tým Adidas dokázal ten balón ukořistit. Benzema. Stále Benzema. Benzema to prochází až na druhou stranu. Zkusil centr, ten byl zblokovaný. Stále ještě Benzema. Střela, která bude zblokovaná. A je tady další rožek. Tak jako zatím ty rohy Adidas nekope vůbec dobře. U míče je Kanté. Všechno to bylo tak jako do prostoru, spíš jako mimo branky. A Nike to tam v klidu dokázal odhlavičkovat. Tenhle ten centr mnohem povedenější ze strany Messiho, ale nedokázal se tam Salah nebo kdo to tam byl vytáhnout až na tu hlavičku. A teď je tady Mbappé. Přihrává na Lewandowského, ale Lewandowski si nabíhal spíše do středu toho hřiště a tím si tak tady neporozuměli. Teď je tady Messi. Ten byl ale tvrdě zastaven, byť to bylo teda v rámci pravidel. Salah zkusí centr, ale slabší pravou nohou, to mířilo přímo do naruče Courtoise. Kanté dává na Benzemu, ten opět na Kantého, ten se snažil vracet na Benzemu, ale tam už byl Kimmich. Tým Nike teď může jít do protiútoku, ještě tady je De Bruyne, posouvá dopředu, tady je Kimmich, Kane, opět Kimmich, posouvá dozadu, tam je De Bruyne a opět Kimmich, který už ale balón ztrácí. A tak z tohohle nadějného útoku není nic. A teď je tady faul na Cristiano Ronalda, což je i znamení pro oba dva týmy.
Budeme tady mít střídání. Do hry jde Bruno Fernandes a Pogba. A toto je zajímavý přijímáček, dobrá hlavička a Neuer chytá. Tak toto byla velká šance a ještě to bude pokračovat rožkem. Dobrý centr, tam je Ronaldo a toto je gól. První střela na branku a tým Nike se ujímá vedení. Sí! Tak tým Nike si počkal na tu svoji šanci. Nejprve faul na Ronalda, poté skvěle zahraný přijímáček, kdy už tehdy tam byla výborně poslaná hlavička. Tu ale ještě Neuer dokázal vyrazit na roh. No a z rohu už se potom Ronaldo prosazuje hlavou. 67. minuta a máme tady první změnu skóre. Tým Adidas chce ale okamžitě srovnat. Žene se dopředu, je tady Son a toto je okamžitá odpověď na gól Cristiana Ronalda. Byla tady dobrá kombinace, Marquinhos ale balón nakonec ukořistil, pak tady ale Son ještě zatlačil, ten balón mu dokázal vypíchnout a potom to tam nekompromisně poslal k pravé tyčce. Máme tady teda odpověď cca po 100 sekundách a konečně vidíme taktéž nějaké ty góly. Pogba na Salaha. Salah hledá nějakou skulinku. Chodí tady zleva doprava, čeká na ten správný moment, kdy tam buď projít do vápna, nebo tam poslat nějaký centr. Bernardo Silva kličkuje. Nechce ten balon dát z kopačky. Dělá si kličku. Přihrávka na Benzemu. A toto je krásná akce. Vynikající přihrávka Bernarda Silvy. No a Benzema. Vynikající přebrání balónu. Nadhodil si to levou nohou. Neměl teda vůbec jednoduché zakončení. Ale pravou nohou Šajtlí to tam poslal. No a tým Adidas se ujímá vedení. Tak teď jsme měli teda 7minutovku, kdy jsme viděli 3 góly, celý zápas nic, no a teď se to rozjíždí. Messi, opět Benzema. Snažil se něco vymyslet, ale vymýšlel to moc dlouho a Cancelo ho o míč obral. Cristiano Ronaldo. Dává přihrávku tam Mbappé, ale Alaba pomohl v obrané fázi. Ne, tak to byl Hakimi. Máme tady další střídání, dolů jde Lionel Messi a do hry jde João Félix. Tak uvidíme, zda se tohleto střídání týmu Adidas vyplatí. Další rožek, tentokrát ubráněný. No a Félix jde hned dopředu. Je tady Cancelo. Tak ale Félix ho kutence jenom díval, jak si zpracuje balón. Ronaldo u míče, ten je ještě stále na hřišti. Teď je tady Kane, centr, ale ten byl odvrácený. Ale bude z toho mít tým Nike ještě nebezpečný out v blízkosti vápna. Bruno Fernandes, De Bruyne. Tady je Kimmich, kdyby tady přišla nějaká otočka a střela, klidně to tam může zapadnout. Tady je Lewandowski, zkusil centr a bude z toho opět roh. Z toho už se tým Nike prosadil, tak uvidíme, zase jim to podaří po druhé. Přihrávka na blížší tyč, tam byl Ronaldo, zkusil střelu, která teda nebyla úplně nejpovedenější. Navíc byla zblokovaná a tým Adidas se tak ubránil. Kimmich se tady snaží opět něco vymyslet, tady je Kane, De Bruyne. Ale výborně, tým Adidas vypíchl balón, teď je tady João Félix, Benzema. Benzema kličkuje u vápna, ale Van Dijk si počkal na ten správný okamžik, aby mu vypíchl balón. Salah, Pogba si tam nabíhá. Přihrávka ale nepřichází, což byla chyba. Tak možná ne, tým Adidas nakonec ještě udržel balón. Opět je tady Salah, zkouší centr, ale narval hned před ním stojícího Cancela. Ronaldo. Kane, no a už tady máme poslední 2 minutky. Dokáže z tohohle útoku Nike vytěžit srovnání. Výborná přihrávka, tam je Lewandowski, ale střela míří těsně vedle. Tak tohle to mohla být klidně srovnávací branka. Máme tady ještě odkop od branky. A to je konec. V tomhletom experimentu teda vítězí tým Adidas, který poráží tým Nike 2-1, byť teda musel to skóre otáčet. Ale myslím si, že si to Adidas zasloužil. Přeci jenom byl mnohem aktivnější. V tom prvním poločase tam poslal 5 střel, z toho jenom 1 na branku. Ve druhém poločase tam přišly 3 střely, 3 na branku, z toho 2 góly. Druhý poločas už byl, co se statistik týče, mnohem vyrovnanější. Tým Nike z toho ale dokázal vytěžit pouze 1 gól, poté co se tam hlavičkou prosadil Ronaldo. Za Adidas poté srovnával Son, no a následně rozhodl o výhře golem Benzema. Já doufám, že vás tenhle ten experiment bavil. Klidně mi napište do komentářů nápady na to, které 2 týmy bych proti sobě měl příště poskládat. Pokud se vám video líbilo, rozhodně dejte like. Sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok. Odkazy máte vždy dole v popisku pod videem. No a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.